viděl jsem dnešního videa. Dneska tak se stalo něco epického, já jsem to opravdu nečekal. Dlouho už nevyšlo video. Hádejte co? Tohle kolo máme zcela zdarma. Navždy, kámo. Flooring. Takže dámy a pánové, my to kolo teďka tak schováme, protože někdo tak pořád za to kolo platí. Takže my teďka tohleto kolo schováme na jedno krásné místo, kde nikdo nechodí. A zítra tak se vám ozvu a budeme celý den jezdit, bude to takový vlogísek na kole, takže se těšte a zatím ho jdeme schovat, takže čus. Takže dámy a pánové, vidíte správně, tohle je partík, kde naše kolo schováme. A zítra se pro něj vrátíme, takže dejte určitě like, odběr se zvonečkem a aby vycházely častěji videa, tak musíte mě sledovat. Takže krásně to kolo schovám. Zítra se na něm celý den budeme vozit, chápete to? Takový mít štěstí, že někdo doteď platí za to naše kolo, který jsme našli. A pokud se ptáte, kde jsme ho našli, tak jsme ho našli prostě tam, kde jsou zaparkovaný ostatní kola. Takže jdeme to kolo schovat a mějte se krásně a zatím čus. Here we go. Takže dámy a pánové, tady necháme na 24 hodin tohleto naše kolo, který jsme získali úplně zdarma. A dneska, teda zítra, tak se na něm budeme celý den vozit, takže to bude krásný vlogísek. A mějte se krásně. A zatím, čau. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dne. Dneska tu máme druhý den a hádejte co, kolo je pořád tady a můžeme vidět, že kolo je stále funkční. Takže jdeme se na něm vozit. Takže lidi, momentálně tak ležím na zemi, protože jsem unavený, ale to nemá důvod. Takže teďka ty kráso mi svítí úplně slunce do očí. Takže lidi, teďka tak plánujeme zajet s tím kolem do Mekáče a víte, jak je McWalk, tak tam přijedem a něco si objednáme, takže nemáme vůbec nápady, pak se s tím kolem projedeme nějak na Václaváku a tím asi budeme končit, pak je někde zahodíme, možná si je vememe domů a mějte se krásně a zatím uvidíte další záběr, přesun. Lidi, stala se taková věc, to kolo, který jsme získali zadarmo,
tak bychom stavili u směnárny. A u té směnárny tak přišel nějaký týpek k tomu kolu a zamknul nám ho. Nevím, co se stalo, ale prostě asi to byl normální člověk, který si chtěl jako projet na kole, tak ten náš QR kód naskenoval a prostě pak nám zamknul jízdu, protože se chtěl jakože odhlásit, takže bohužel jdeme do Mekáče pěšky. Dobrý den, dám to pan. Big Mac. 2krát. Omáčku ne? Ne. Pěti? Kolik? 275. Takže lidi, my už jsme se nažrali. Mějte se krásně a u dalšího videa zase čus.